Dobrý den, vítám vás u dnešního videa. Tentokrát si uděláme takovouhle mapu, takovýhle relief a ukážu vám postup, jak si to můžete udělat. Samozřejmě to nemusí být mapa České republiky, může to být klidně tady mapa Rakouska a právě teď mě spadla Španělsko a je tady třeba i další mapa. A nemusí to být celá země, můžete si třeba udělat jenom váš kraj, můžete si udělat třeba jenom Prahu nebo třeba kraj v jiný zemi. Takže je to jenom na vás a já vám teďka ukážu, jak se to bude dělat. Není to nic těžkého. Takže pojďme se podívat semka. Já si to tady už rovnou pustím, protože jsem si to už udělal jako video. Takže existuje tato stránka, co tady vidíte. Já pak dám odkaz samozřejmě do popisku. Když na to kliknete, na tu webovou stránku, tak se vám tady ukáže už nějaký výřez toho, co byste chtěli exportovat. Ono se vám to ukáže v Americe, ale vy si pak tenhle ten červený výběr přesunete třeba do Evropy. Jestli si budete dělat celou Evropu nebo jenom Českou republiku, nebo si uděláte fakt třeba jenom váš kraj, ve kterým žijete, je to samozřejmě na vás. Má to samozřejmě nějakou jemnost, která se tady dá trošku jakoby volit. Hnedka vám ukážu tady v tom menu napravo. Takže když se podíváme tady napravo, dobrý, tak už to stačí. Tak tady nahoře je právě, jaký podklad toho bude používat. V našem případě Amerika má nejjemnější, to má citlivost 10 metrů rozlišení a tady jsem teďka pro celý svět použil ten druhý výběr, kde je 30 metrů. Těch režimů je tam několik, takže si to klidně projděte, nicméně skoro na všechno používám tu druhou mapu. Tady už vlastně vidíte, že se vám to tam načte ta mapa, na rozdíl od toho prvního výběru, který slouží jenom pro USA a tady si můžete jen tak symbolicky posunovat, abyste viděli, že to tam opravdu je. Teďka se pojďme podívat, co budeme nastavovat. Tady se dá nastavit rozměr výtisku, tady se nastavuje, jakou máte trysku, tady se nastavuje, jak má být tenkej, to jakoby ta nejtenčí místo, takže tady je milimetr a tady je převýšení. Jak ty kopečky mají být oproti realitě vyšší. Co tady vidíte, je 10x zvětšení ty kopečky, takže já dávám třeba 10násobný převýšení, takže ono by to bylo jinak 10x míň, tak jo, bylo by to prostě placka. Takže všechny tyhle ty reliefy se dělají s nějakým převýšením, v tomhle případě dáme 10x. A pak je tady takováhle zvláštní věc, kde můžete dát hranici, kterou chcete vlastně tisknout. A ta hranice, on nepozná, že chcete Českou republiku, takže my si tu hranici teďka uděláme, že si stáhneme aplikaci Google Earth, je to zdarma a je to desktopová verze, nestačí ta verze, která je ve webovým prohlížeči, musí být tady tato. Instalace proběhne normálně, není na tom nic divného a jak říkám, teďka si tady přiblížíme Českou republiku a tady si nahoře z menu vybereme, že chceme udělat cestu. Normálně to slouží jako by nějaká cesta, třeba když jdete na kole, jakože vám to pak může ukázat tu trasu někde třeba v jiné aplikaci. V našem případě já si tady v obědu hranici, takže si tady klikám takový mnohoúhelník, když se překliknete blbě, tak se můžete pravou myší vrátit, anebo to můžete takhle jenom držet a posunovat tu myšku. Jestli to bude tisknout takhle velký, tak ta citlivost nemusí být úplně přesná, ale je to zkrátka na vás, jak moc to pečlivě budete dělat nebo budete chtít dělat. Jo, ale jak říkám, není potřeba to dělat úplně podrobně, protože to pak se nevytiskne tak přesně. Tak, teďka spojím poslední bodík s tím úplně původním, tím se uzavře vlastně ta celá hranice, takže v mém případě je cesta, jako kdybych obešel ty hranice. A teď to tady můžu pojmenovat, jo, důležité bylo tohleto okýnko na začátku nezavírejte, jo. Teď dám OK a teď se to uložilo. Tak tady vidět, jak se to tam vždycky prosvítí, ta mapa, když to zapnu a vypnu a tady dám pravou myš a dám uložit tu hranici tady v tom souboru. Ten má koncovku KMZ, takový známý soubor celkem a mám to uložený. No a uložil jsem to kvůli tomu, abych to teďka mohl vložit do tohohle druhého, řekněme, do této aplikace, takže tady načtu tu hranici a teď se mi tady žlutě zobrazila kolem dokola ta hranice. A teďka vlastně on už ví, že nechci vytisknout celý ten červený obdélník, ale že chci jenom to, co je žlutý uvnitř. Takže kvůli tomu jsme si tu hranici teďka vlastně dělali. Teďka jsem dal, že to chci vlastně vytvořit, exportovat, tady chviličku počkám, zabere to asi necelou minutu, já to mám teďka zrychlený a vytvoří mi to tady soubor, který má normálně už STL. Takže já si teďka ještě zobrazím STL, jenom abych viděl třeba, jak to vypadá, no a pak si stáhnete zip, ve kterým už ten STL bude. Takže klasický STL, který pak si otevřete v jakýmkoliv sliceru a můžete si to vytisknout na tiskárně, takže není to nic složitýho už, takže se můžu podívat, desetinásobný převýšení těch kopečků,
Vypadá to pěkně, takže to můžeme stáhnout a pak už netřeba nic jiného, než to potom otevřít. Vidíte, má nějakých 15 MB. Tak já to otevřu. Pojďme na to, takže otevřel jsem zip, poklikám dvakrát na ten STL. V mém případě se to teda otevře v Bamboo Studio a tady už to mám teďka načtený. Můžu to samozřejmě zvětšit a nastavit si teďka, jakou chci citlivost, jemnost vrstvy a tak dále. To už ale znáte, vy to umíte tisknout, takže to už není nic, co by vás mělo překvapit. Takže v tomhle videu jsme se naučili, jak si vlastně udělat nějakou takovouhle mapu. Ale jak říkám, nemusí to být celá Česká republika, protože tu si asi stáhnete z Printables nebo něco takového, protože už to někdo udělal. Ale pokud je to nějaký území, který tam není, což samozřejmě nějaký třeba váš kraj tam nebude, tak si to takhle můžete udělat. No a to je všechno, co jsme si dneska chtěli ukázat. Můžete si vytvořit takovouhle mapu, třeba to dát někomu jako dárek, anebo si zkrátka vytisknout něco, co je trošku užitečný. Mějte se hezky a zase někdy nashledanou u dalšího videa.